Zatímco svět je rozptylován titulky o balóncích a diplomatických urážkách, finanční základ globálního řádu se právě rozpadl. Čína tiše nařídila svým státním bankám, aby začaly zbavovat se amerických státních dluhopisů. Na první pohled to vypadá jako standardní finanční manévr, trochu manipulace s měnami ke stabilizaci juanu. Ale když se podíváte na načasování a na vojenské pohyby, které probíhají současně v Pacifiku, vynoří se mnohem temnější obraz. Nejde o ekonomiku, jde o přípravu bojiště. Poprvé za 40 let se Spojené státy a Čína nejen od sebe vzdalují, ale aktivně a násilně trhají své ekonomiky na kusy. Éra chimeriky, toho masivního propojeného ekonomického motoru, který definoval 21. Století je mrtvá. A její smrt přesně vysvětluje, proč riziko vypuknutí války od Tchaj-wan právě prudce vzrostlo. Abyste pochopili, proč se to děje právě teď, musíte se podívat na čísla, která lidi obvykle dojímají k slzám. Ale tato čísla jsou křiklavá. Americký dovoz z Číny právě klesl na nejnižší úroveň od roku 2000. Zamyslete se nad tímto datem. To bylo před iPodem, před 11. zářím a, co je klíčové, před vstupem Číny do Světové obchodní organizace. V podstatě jsme přetočili čas o čtvrtstoletí. V roce 2025 pocházelo z Číny pouze 7,5% amerického dovozu. Dodavatelské řetězce se přesouvají. Přesouvají se do Vietnamu, Mexika a Indie. Tomu experti říkají oddělení. Z pohledu Pekingu se však o oddělení nejedná. Je to odzbrojení. Po 2 desetiletí nebyl největším štítem Číny proti americké vojenské intervenci její námořnictvo. Byl to americký spotřebitel. Logika v Pekingu byla jednoduchá a po dlouhou dobu nezvratná. Spojené státy nemohou vést válku proti továrně, která jim vyrábí všechno. Pokud by se Washington někdy pokusil bránit Tchaj-wan, Peking by mohl jednoduše zavřít kohoutek. Žádná antibiotika, žádné minerály vzácných zemin, žádná spotřební elektronika. Mohli by zhroutit americké trhy a vyprázdnit regály Walmartu během týdne. To byla ekonomická jaderná zbraň v zadní kapse Xi Jinpinga. Byla to konečná páka. Ale tento vliv se vytrácí. Každá továrna, která se přesune ze Shenzhenu do Nového Dillí, je zbraní vyňatou z čínského arzenálu. Každý dodavatelský řetězec, který je přesunut do Texasu nebo do spřátelené země, jako je Mexiko, snižuje bolest, kterou může Čína způsobit USA. A to děsí komunistickou stranu Číny. Vědí, že jakmile Spojené státy přestanou být ekonomicky závislé na Číně, náklady na americkou intervenci na Tchaj-wanu klesnou na nulu. Vzájemně zaručená ekonomická destrukce je pryč. A když selže ekonomický odstrašující prostředek, zbývá už jen ten vojenský. Proto je obloha nad Tchaj-wanem náhle plná stíhaček. Musíme mluvit o tom, co se ve vzduchu skutečně děje, protože média to často popisují jako cvičení. Nejsou to cvičení, jsou to zkoušky popravy. Nedávno Lidová osvobozenecká armáda zahájila masivní cvičení s názvem Mise spravedlnosti. Samotný název naznačuje morální imperativ, nápravu křivdy. Ale taktika, kterou praktikovali, byla čistě útočná. Nejednalo se o hlídky ve vysokých nadmořských výškách, šlo o manévry boje zblízka, jejichž cílem bylo prověřit odvahu tchajwanských pilotů a reakční dobu amerických satelitů. Při jednom děsivém incidentu čínská stíhačka J-16, těžká dvoumotorová útočná stíhačka založená na ruském Su-30, zachytila tchajwanský letoun F-16. Obvykle k těmto zachycením dochází na dálku. Zdvořilé zamávání, varování v rádiu a všichni jdou domů. Tentokrát ne. Čínský pilot proletěl tchajwanským letounem přes nos a vypálil návnadové světlice přímo do jeho dráhy. Pro civilistu vypadá světlice jako ohňostroj. Pro stíhacího pilota je světlice protiopatřením používaným k odvedení pozornosti od střely s tepelným naváděním. Jejich odpálení na jiné letadlo je aktem extrémní agrese. Oslepuje pilota, může poškodit sání motoru a ve vysokonapěťovém prostředí kokpitu to na zlomek vteřiny, než si mozek uvědomí, co to je, vypadá přesně jako odpálená raketa.
Kdyby se tchajwanský pilot trhl, nebo kdyby jeho automatizované obranné systémy spustily opětovanou palbu, už bychom byli ve válce. Ale druhý incident byl ještě děsivější. Letoun J-16 manévroval za tchajwanským hlídkovým letounem a zaujal ho v palebné pozici. V jazyce leteckého boje se jedná o simulovaný sestřel. Čínský pilot měl správný tón. Měl zámek. Stačilo jen stisknout spoušť. Udržel tuto pozici a dal tchajwanskému pilotovi vědět, že je naživu. Jen proto, že to Peking dovolil. Pak přišla třetí taktika. Něco, co v noci neudrží důstojníky tajných služeb vzhůru. Na radaru byl detekován čínský bombardér H-6, masivní letadlo schopné nést jaderné nálože. Co však radar zpočátku neviděl, byla stíhačka skrývající se pod ním. J-16 letěl ve stínu bombardéru, což je technika známá jako piggybacking. Díky letu v těsné formaci se obě letadla na radarové obrazovce jeví jako jeden velký bod. Cíl této taktiky je jednoduchý. Překvapení. Myslíte si, že zachycujete pomalý, nemotorný bombardér a tak vyšlete standardní hlídku. Najednou se spod křídla odlepí vysoce výkonná stíhačka, převrátí se na bok, aby vám ukázala rakety namontované pod křídly a zasáhne vás dříve, než stačíte zareagovat. Tohle není pózování. Tohle je specifický výcvik pro scénář prvního úderu. Cvičí, jak oslepit tchajwanský radar a jak přepadnout záchranáře. Podle velitele amerického indicko-pacifického velitelství se nejedná jen o náhodné akty šikany. Jsou součástí synchronizovaného plánu na zdokonalení blokády. Xi Jinping si nutně nepřeje invazi ve stylu dne D. Útok na pláže Tchajwanu je chaotický, krvavý a riskuje ponižující porážku. Blokáda je však škrcení. Plán je obklíčit ostrov, odříznout lodní trasy a vyhladovět ekonomiku, dokud se Taipei nevzdá. Je to obléhání. A aby obléhání fungovalo, musíte dokázat, že nikdo nemůže prorazit vaše linie. O tom byla Justice Mission. Byl to vzkaz Spojeným státům. Můžeme tento vzdušný prostor uzavřít, kdykoliv budeme chtít. Ale právě když Čína zdokonaluje tento škrticí sevření, do hry vstoupil nový hráč a to je proměnná, se kterou Peking nepočítal. Japonsko. Japonsko je 70 let pacifistickým národem. Jeho ústava, kterou napsali Američané po druhé světové válce, výslovně zakazuje použití války jako prostředku k řešení mezinárodních sporů. Japonsko má síly sebeobrany, nikoli armádu. Nemají letadlové lodě, mají vrtulníkové torpédoborce. Je to zdvořilá fikce, která umožnila Asii zůstat relativně stabilní. Tato fikce právě skončila. Před několika týdny se v Japonsku konaly předčasné volby. Výsledkem bylo politické zemětřesení. Strana premiéra získala v parlamentu nadpoloviční většinu. V japonské politice je nadpoloviční většina magickým klíčem. Dává vládě moc udělat jednu věc, která byla po celá desetiletí tabu – změnit ústavu. Premiér se vyjádřil jasně. Omezení japonské armády jsou zastaralá. Japonsko se připravuje na to, aby se opět stalo plnohodnotnou vojenskou mocností. A na rozdíl od 20 století má toto budování armády plné požehnání Spojených států. Proč? Kvůli Tchajwanu. Japonská vláda si uvědomila děsivou geografickou pravdu. Pokud Čína obsadí Tchajwan, Japonsko je další na řadě. Ne nutně v případě invaze, ale v případě nadvlády. Tchajwan leží přímo naproti lodním trasám, které do Tokia přivážejí ropu a potraviny. Pokud Peking ovládne Tchajwan, bude mít palec na japonské průdušnici. Proto japonský premiér učinil prohlášení, které šokovalo diplomatický svět. Japonsko bude bránit Tchajwan, pokud Čína napadne. To je bezprecedentní. Boří to nejednoznačnost politiky jedné Číny. A nyní má japonská vláda s naprostou většinou legislativní pravomoc tento slib uvést do reality. Kupují od USA rakety Tomahawk. Přestavují své vrtulníkové lodě na odpalování stíhaček EF-35. Přesouvají baterie protilodních raket na své jižní ostrovy, které jsou od Tchajwanu vzdálené jen několik set mil. Čína zuří. Peking zahájil diplomatickou bouři a obvinil Japonsko ze zapomínání na historii a snahy oživit svou imperiální minulost. Zakázal vývoz některých technologií dvojího užití do Japonska a omezil cestovní ruch,
čímž snížil počet návštěvníků o polovinu během jediného měsíce. Snaží se využít ekonomické tíhy k potrestání Tokia. Ale v tom je ironie. Trest nefunguje. Pouze posiluje japonské odhodlání. Veřejné mínění v Japonsku se změnilo. Vidí, jak čínské letouny obtěžují jejich sousedy. Vidí agresivní manévry ve východočínském moři. A rozhodli se, že být pacifistou v sousedství vlků je sebevražedná smlouva. Takže se podívejte na hrací desku. Figurky se pohybují rychleji než za poslední desetiletí. Na jedné straně máte Spojené státy, které rychle oddělují své ekonomické tepny od Číny. Továrny odcházejí. Peníze odcházejí. Závislost, největší zbraň Číny, mizí. Na druhé straně máte Čínu, která si uvědomuje, že se její příležitosti blíží. Ekonomická páka slábne, takže sahá po vojenské páce. Cvičí blokádu, testuje červené linie, posouvá hranice pomocí světlic a radarových triků. A uprostřed máte Japonsko, spícího obra, který se právě probudil, ozbrojený až po zuby a připravený přepsat svou ústavu, aby se zapojil do boje. Tohle už není studená válka. Studená válka znamená stabilní zmrazení. Jde o tání, rychlé tání struktur, které udržovaly mír. Čínská strategie se spoléhá na to, že se USA příliš bojí ekonomického kolapsu, než aby zasáhly. Pokud se však americká ekonomika již oddělila, tento strach je pryč. Čínská strategie se spoléhá na to, že Japonsko zůstane neutrální. Japonsko se však právě rozhodlo vyzbrojit a nakreslit si čáru v písku. To nechává Si Ťin-pčinga před hrozným kalkulem. Pokud bude čekat, jeho nepřátelé zesílí. USA dokončí své přesuny. Japonsko dokončí své znovu vyzbrojení. Křemíkový štít Tchaj-wanu se stává méně unikátním, protože v Arizoně a Německu se staví továrny na čipy. Čas není na straně Číny. Obvykle, když supervelmoc cítí, že čas utíká, propadá zoufalství. Stává se náchylnou k riziku. Začne si myslet, že musí jednat teď nebo nikdy. Prodej amerických státních dluhopisů není jen finanční transakcí. Je to likvidace aktiva, o kterém si Čína už nemyslí, že ho může použít k udržení míru. Je to vyčištění paluby. Narativ, že obchod zastavuje válku, je uklidňující lež, kterou si říkáme. V roce 1914 byly Německo a Británie navzájem největšími obchodními partnery až do okamžiku, kdy se rozjel výstřel z děl. Ekonomická integrace konfliktu nezabrání, jen prodraží rozvod. A právě teď USA a Čína dokončují rozvodové papíry. Když obchod přestane, začínají vojáci. Realita této nové éry je taková, že bojiště je všude. Je na akciovém trhu, kde čínské banky vyhazují dolary. Je v dodavatelských řetězcích, odkud americké společnosti prchají do Indie. A je to v úzkém pruhu vody mezi Tchaj-wanem a pevninou, kde pilot v letounu J-16 přepíná přepínač do režimu Master Arm a čeká na rozkaz. Svět sleduje vojenská cvičení a přemýšlí, jestli Čína neblafuje. Ale takto konkrétně se blokáda nenacvičuje a své největší ekonomické zákazníky se takto agresivně neodcizuje, pokud se nepřipravujete na den, kdy blafování přestane. Děsivé na tom není, že se systém hroutí. Děsivé na tom je, že obě strany se zdají akceptovat nevyhnutelnost rozpadu. USA staví zeď, Japonsko si brousí meč a Čína nabíjí zbraň. Už se neptáme, zda se vztah zhroutí. Sledujeme demolici v reálném čase. Zbývá jen otázka, co se stane, až se prach usadí, a jediné, co tyto dvě supervelmoci spojuje, je úsek oceánu a rakety mířící přes něj. To nás přivádí k širší globální reakci, protože USA a Japonsko nejsou jediné, kdo se probouzí. Evropská unie sleduje toto oddělení se směsicí hrůzy a uvědomění si. Evropa se léta snažila hrát střední cestu a balancovala mezi americkou bezpečností a čínským obchodem. Cvičení Justice Mission a otevřené hrozby pro globální lodní dopravu však Brusel vyděsily. Francouzští poradci nyní naléhají na EU, aby zavedla celá na čínská elektromobily a zelené technologie. Vidí, co se stalo s americkou výrobní základnou a děsí je, že Evropa je další na řadě. Logika je nakažlivá.
Pokud Čína dokáže zneužít obchod proti USA, může ho jistě zneužít i proti roztříštěné Evropě. Takže jsme svědky formování globální koalice ochotných z ekonomického hlediska. USA, Japonsko, EU a stále více i Indie si budují pevnost. Snaží se vytvořit světovou ekonomiku, která může fungovat bez Číny. A toto obklíčení živí pekingskou paranoju. V jejich očích se nejedná o obranu. Je to o zadržování. Je to pokus uškrtit vzestup Číny, udržet ji trvale na druhém místě. A historicky, když se rostoucí mocnost cítí být zadržována zavedenými mocnostmi, snaží se tento kruh prolomit silou. Toto je past, do které kráčíme. Tukididova past, kde rostoucí mocnost soupeří s vládnoucí. Tentokrát je to ale urychleno algoritmickým obchodováním a hypersonickými raketami. Rozdíl mezi tím, co vidí veřejnost, a tím, co vidí vojenští plánovači, nebyl nikdy větší. Veřejnost vidí levnější iPhony a občas třeba i nějaký děsivý článek. Plánovači pak vidí časovou osu, která se odpočítává do nuly. Když se podíváte na konkrétní incidenty, J-16 letící obráceně, světlice, stíny bombardérů, musíte pochopit psychologii pilota. Je mu řečeno, že nepřítel je u brány, je cvičen k agresivitě, je odměňován za podstupování rizika. Jeden přešlap. Jeden chybný výpočet. Jeden pilot, který se příliš nakloní nebo si špatně vyloží signál a letadla se srazí. V roce 2001 způsobila srážka mezi americkým špionážním letadlem a čínskou stíhačkou velký mezinárodní incident. Ale to bylo v roce 2001, kdy obchod vzkvétal a každý chtěl vydělat peníze. Pokud se to stane dnes, v roce 2025, s výprodejem dluhopisů, oddělením a japonským znovuzbrojením v pozadí? Neexistuje žádná záchranná síť, neexistuje žádná ekonomická dobrá vůle, která by zmírnila ránu. Struktura míru v Pacifiku byla postavena na 3 pilířích. Americké nejednoznačnosti, čínské trpělivosti a vzájemné ekonomické chamtivosti. Nejasnost je pryč. Biden a japonský premiér se vyjádřili jasně. Trpělivost je pryč. Xi Jinping chce odkaz znovu sjednocení. A teď je pryč i chamtivost. Peníze opustili budovu. Zbývá jen surový souboj vůle a síly. Zbavování se amerických státních dluhopisů je jako kanárek v uhelném dole. Je to signál, že se Čína připravuje na svět, kde nebude mít přístup k dolarovému systému. Svět sankcí. Svět totální ekonomické války. Nehromadíte zlato a nezbavujete se dolarů, pokud si myslíte, že budoucnost je světlá a kooperativní. Uděláte to, pokud si myslíte, že se blíží bouře. A USA se už nesnaží bouři zastavit. Zabedňují okna. Přesun výroby do Indie není obchodní rozhodnutí, ale strategická evakuace. Americká vláda v podstatě říká svým korporacím, vypadněte dokud můžete. Zpráva je přijata. Takže až příště uslyšíte o obchodním sporu nebo bankovní regulaci, podívejte se pozorněji. Podívejte se na mapu. Podívejte se na letové dráhy bombardérů. Příběh není o úrokových sazbách. Příběh je o tom, že 2 nejmocnější národy na zemi systematicky přestřihávají provazy, které je drží pohromadě. A když je přestřižen poslední provaz, nezbývá nic, co by zastavilo tento příliv. Oddělení je předehrou. Cvičení blokády jsou zkouškou. Japonské volby jsou mobilizací. Jsme svědky konce éry po studené válce a začátku něčeho mnohem nestabilnějšího. Bezpečnostní mechanismy byly demontovány. Ekonomické brzdy byly přerušeny. Sjíždíme z kopce, nabíráme rychlost a křivka se rychle blíží nahoru. Čína to ví. USA to ví. A teď to ví i Japonsko. Jediní, kdo to zřejmě neví, jsou ti, kteří si stále myslí, že jde jen o peníze. Nikdy nešlo jen o peníze. Vždycky šlo o moc. A cena moci brzy poroste.